je středeční dopoledne, vítám vás u pořadu na place Radiožurnál Sport u mikrofonu Ladislav Hampl, to už jste slyšeli v tom džunglu. A se mnou dneska je tady, řekl bych, mimořádný host, protože je tady na chvilku, má dovolenou, je to bývalý hráč Slovácka, Sparty, Kladna, Mladé Boleslavy, Slovanu Liberec, Slávě, Praha a nyní týmu Perzia, Jakarta. Je tady se mnou Ondra Kůdela a já ho tady ve studiu vítám. Ahoj Ondro. Ahoj, zdravím tě. Ty si říkal, že jsi tady na chvilku, jak probíhá teď ten čas, který tady trávíš. Říkal si, že to máš docela dost na minuty, tak jsme rádi, že jsi našel chvilku i na nás a na náš pořad tady v Radio Žurnálu Sport. Tak já děkuji za pozvání. Samozřejmě jsem ani neváhal, když jsem viděl, že tady budeš, takže já jsem rád, že jsme se mohli takhle potkat. A je pravda, že to mám opravdu docela nasekaný, že prostě každý den je něco a já to potřebuji vyžít ten maximálně, co to jde, protože čas se krátí a já za chvilku budu muset zase zpátky do práce. No. Už tě budou zase zpátky tahat na přípravu a tak dále. Ty jsi skončil někdy 17. dubna, si říkal, sezónu, pak jsi se ještě dal chvilku dovolenou, odletěl si sem a teď vlastně si říkal, že nemáš ani čas pozdravit rodiče na Moravě, tak možná tímto způsobem, že bychom jim zamávali tady odsaď od nás ze studia. Jo, jo, můžu. Je pravda, že vlastně musel jsem to tam otočit. Na chvilku jsem se tam otočil a chtěl jsem ještě jednou se tam podívat, ale to už bohužel nejde, ale rodiče si udělali prostor, tak museli uh, přijet teďka ke mně a jinak to nešlo udělat. V dnešním rozhovoru tady, který spolu povedeme, uh, tak projdeme samozřejmě t, uh, nějakou tu tvojí uh, fotbalovou kariéru, včetně jejich uh, úspěchů. Ale musíme se samozřejmě dotknout a já bych se rád vlastně toho dotknul hned na začátku, protože uh, každý, kdo tě zná, tak vlastně nějakým způsobem je s tebou spojená. I kauza z osmi finále poháru UEFA nebo Evropské ligy proti Glasgow Rangers, kde se stal jakýsi incident s Glenem Kamarou. Já si myslím, že většina posluchačů bude asi vidět, o co, o co jde. Já se nebudu konkrétně ptát samozřejmě na to, co tam padlo, protože to mě ani nezajímá, to víš, ty to ví on a vlastně, co, co je komu do toho. Nějak je to za námi, ale musím se zmínit nebo spíš zeptat se na to, co mě zajímá, a to je, jakým způsobem to ovlivnilo a změnilo jak tvůj fotbalový, tak i tvůj civilní život. Tak jdeme na to z ostra, teda koukám. Dobře, <laughs> tak jo. Ale když odpovím, jestli mě, jak mě to změnilo, myslím si, že mě to mentálně jako posunulo, jako, že prostě psychicky jsem byl, jako, byl velký pres od všech jako člověk. Ať otevřel jakokoliv stránku, tak všude to na, na, vyskočilo pomaly, jsem, každý se na to ptal hned z fleku, jsem, já jsem s tím tak jako nějak počítal a připravoval jsem i na to všechny své blízké protože jak jakmile zapnou televizi, internet, jakoukoliv stránku, tak ty články budou vyskakovat, vlastně bylo to i hlavní téma. Myslím si, že jsem nějakou, na nějakou dobu rozdělil i republiku, některý byli pro, některý proti, že jo, odsuzování, takže já jsem v vozovkách byl fakt jako, musel jsem si připravit hlavu na to, že prostě nesmím, být jako, nesmím reagovat na některé věci, mm -hmm. což vlastně, já jsem ani neotvíral ty články, prostě to vlastně pře, převalovalo, si to jenom přihazovali, takže já jsem s nikým nedával rozhovor, jenom to co maximálně na co jsem měl, uh, co jsme mluvili. Ale vlastně, když to řeknu tady, uh, změnilo to tak, že uh, nemám už nikdy nic co říkat, což je hlavní. Ano, jo, což, co si člověk bude pamatovat radši, jako prostě musíte někoho svolovat a možná to vyjde líp, než mm. když někomu budete něco říkat. A uh, je pravda, že vlastně ten uh, fotbalový život není moc dlouhý. Možná, kdybych nebylo nějaký kdyby možná kdyby nebylo tady tohodle excesu co se co nastal tak možná bych třeba byl teď ještě ve slávě Což možná rozumím, ale nevím ale ten zápas byl nějakým způsobem dopoměrně dost vyhrocený, jako byl docela ostrý. Mm -hmm. Já bych řekl, že od těch skotů byl poměrně dost ostrý. Za tam bylo zranění na toho Ondru Koláře, to si myslím, a potom prostě byla znát, a myslím si, že každý, kdo ten zápas viděl, tak byla znát prostě ta frustrace hráčů Glasgow Rangers z toho, že já nevím, po více než roce musí zkousnout jakousi prohru. Když to vezmu když to vezmu jako příměr, sice jako nedá se to srovnat úplně, ale uh, ty být ve věku, já nevím, 630 let, jako seš teď, mm -hmm. tak si myslím, že vlastně nějakým způsobem ti to ukončí kariéru, prostě takováhle to je to mm -hmm. incident. Jo, že bys neměl sílu na to pokračovat dál. Stejně tak, když si vzpomenu na to uh, uh, finále Francie-Itálie, kdy prostě Zidane měl problém s materacími mm -hmm. a taky to mohli vyřešit jinak. Taky jako vlastně nějakým mm -hmm. způsobem se mohl otočit jako na patě a jít odjít yes, pryč, ne. ale uh, prostě to nějakým způsobem neunes. Jo? Jako a uh, učil se s tou reprezentační, nebo vůbec svojí fotbalovou kariérou takhle. Když se tě zeptám na to, protože to nevím, mě nezajímá ten incident, ale předcházelo něco v průběhu zápasu jako mezi váma dvěma tomu předtím, jako, jako že, by, že by to k tomu směřovalo? Ale Já si upřímně jako nějak úplně konkrétně nevybavuju mm -hmm. už teďka něco takového, jestli tam něco předcházelo. Každopádně ten zápas, jo, když bych to měl zhodnotit, možná to bude takový to slovo, když to řeknu, že jsme jako v vozovkách vypráskali. Mm -hmm. jo, protože jsme jim nedovolili nic, když si to jenom tak jako v rychlosti promítnu ty věci. Gól jsme si dali doma Fedinu sami a tam vlastně jsme hráli fakt opravdu zodpovědně, byli jsme připraveni opravdu skvěle. A výhoda byla v tom, že tam nebylo vlastně nebylo domácí publikum, bylo hrálo se v době covidu, vlastně kdy fanoušci nemohli na stadion. A myslím si, že my jsme jako hráli opravdu dobře ten voj zápas. tam dal krán na, mimochodem nádherný gol. A mě to vlastně uh, jako vozovka mrzelo vůči klukům, že uh, já jsem tu takovou tu, takovou tu blbou slávu vzal na sebe a nemluvil se o klukoch. O tom úspěchu, že se to zvládlo. Vlastně jsme, když jsem to řekl, vypráskali vládnou. No, potom, no, no. po, potom vlastně po roce oni doma prohráli. Absolutně jsme jako... Dobře jsme zvládli ten zápas, takže jako byl to velký úspěch, si myslím. Takže nikdo to nečekal, že se to nám to podaří. Všichni nás odepisovali a my jsme byli opravdu dobře jako připraveni. Takže z toho pohledu oni jako asi to podle mě nezvládli. Uh, samozřejmě ten zápas byl opravdu... Na, na naše očekávání asi by to bylo tvrdší, než jsme my si předpokládali, že to bude. Vyvrcholilo to vlastně tím faulem na Ondru Kudelu, to jako o na Ondru Koláře. Tak byl na to koliko? takový trošku přebor, ono ještě vlastně jo, jo. něco proběhlo po zápase, potom to, to, to cestou, vlastně, cestou do kabiny. To je pravda. To ani není Evropská liga, ale že, se, že jsou to prostě hlístky proti jo, jo, jako s tomu latům. Jako jo, rozvíš, jo, no. No. Rozum, jo, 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 pravdu. A, vlastně na Ondru tam byl ten zákrok, který byl opravdu nepříjemný a myslím, že Ondra byl z toho docela otřesený měl z toho následky, takže z toho pohledu to bylo docela nepříjemný. Já jsem rád, hlavně, že jsme to zvládli, nebo že se to zvládlo výsledkově a akorát říkám, že vlastně tu veškerou tu slávu, tu negativní, ano. tu nepříjemnou jsem vzal já a všechno se to točilo kolem mě, takže psalo se o tom, jak jsme hráli. No v tom případě mě nezbývá, než se zeptat, udělal by si zpětně něco jinak? Já právě nevím jestli bych to, mm -hmm. jestli bych těžko teďka... Jsi přemýšlel si nad tím? Jo, jo, pár dní to trklo, jakože, že říkal jsem si, hele, můžu se nad tím jako pozastavit, co bych udělal, udělal bych to jinak, měl prostě ty věci se prostě něk někdo v životě dějou tak, jak to má být prostě a, a nemá teďka smysl přemýšlet, jo, samozřejmě, jestli to, mělo to následky nějaký, přišel jsem o nějaký to euro, jako od... To jsem se chtěl právě a... taky zeptat. Tak jak si jako... že tak já to... Jak... Taky, ne, tak, ne, to je jsem... pořád, pořádku, já jako, že... No, že se k tomu dostaneme, jak jako vlastně bolestivá jako byla nějaká uh... ta absence na tom euru, díky vlastně tomuhle. Tak vlastně, že jsem přišel, dostal jsem ten trest, který byl jako, jsem nečekal, že dostanu oproti něm, jaký oni dostali ty tresty, což bylo jako úplně směšný. Ale nevím, jestli bych to udělal jinak. Prostě teď člověk, ano, samozřejmě všichni říkají, jasně, že bych to změnil, že bych tam nešel, jo, jo, to už víme všichni, jak to bylo, ale prostě to bylo v ten moment, člověk šel a udělal prostě tady tu věc, co se prostě nepřišlo mi z hroznýho, že, že, dělám, že se takhle otočilo, prostě holce se změnilo, uh, přišel jsem o spoustu zápasů, hezkých zápasů, v první moment jsem si říkal, hele, no tak třeba bych ani na to euro nejel, jo? ale vlastně ta sezona se mě fakt jako povedla z mýho pohledu, a nikde není psaný, že když bych byl na euro, že by kluci, nebo kluho, že by se nám podařil takový úspěch, jaký se podařil, jo. Navíc se hrálo ve Skotsku zrovna zase, jo, takže ono, ono, tam bylo takových pro i proti, musel člověk jako zvažovat hodně věcí. Prostě takhle to mělo být, kluci, kluci udělali velký úspěch, spíš na tom soustředí, když jsme byli, když jsem viděl vlastně ten zápas myslím, s Holandskem, když se povedlo, jak ten moment jsem si říkal, to by bylo skvělý zažít takovýhle plný stadion, tak ten moment mě to říkal, že by, že by to, že mi by to bylo v vozovkách, jako, tak byl jsem smutný, ale prostě bral jsem to, že to takhle prostě má být. No, hmm, takže... To by nikdo asi nenaplánoval, jak by to bylo. Jo, jo. Být. Je pravda, že ten zápas s tím holandským byl mimořádný a jo. tam by se asi člověk mohl říct, že to je trošku jo. líto. A teď mi dovol ještě jednu poslední k tomuhle tématu. Poslední takovou osobnější otázku, co by mě zajímala, jak se s tím vyrovnávala tvoje rodina, nebo tvoji blízcí, tvoji nejbližší přátelé, protože myslím, že na ně to muselo být taky poměrně mít silný dopad. Jo, jasně, tak ten tlak na, ten tlak byl obrovský, jako to člověk jako neovlivní. Já jsem říkal, připravoval jsem na tu rodinu, prostě říkám, nemá smysl číst nějaký články, protože se to pořád točilo, pořád vlastně do kolečka na internet neotvírat. Já jsem rodiče samozřejmě Četli geologicky a zbytečně si vlastně tím uspáváte hlavu, to nemá smysl. Takže já jsem říkal, ale to nemá smysl vůbec nic takového číst, protože se to pořád denodenně jsem byl propíraný. Jo, pak se to vlastně zběhlo i na tu politickou část a rodině jsem řekl, i těm blízkým, vlastně jsem řekl, co bylo, jak, jak bylo a říkal jsem, hele, dál to nečtěte, to je, to zbytečný, protože já se nikým nemluvím, nedávám žádný rozhovory a je zbytečný cokoliv dál jako nějak komentovat, takže jako bylo to nepříjemný pro ně. Ondro, já než třeba v druhé půlce rozhovoru se dostaneme k tomu, kde jsou tvoje začátky fotbalové a tak, ale já bych se věnoval tomu, co je teď aktuální, mm -hmm, proč jsi tady nadovolený a proč se budeš muset za chviličku vracet zpátky do Indonézie. jak se člověk dostane k angažmá <laughs> prostě v Indonésii? Ale já jsem k tomu přišel jak slepek houslím, podle mě. Si, okay. jelikož vlastně mě končila smlouva ve Slávii a už v průběhu sezóny někdy ke konci v březnu, v dubnu se psalo, že mám někde jít na angažmá do Indonésie a říkám, vůbec jsem, to bylo vlastně bez se to udělalo. Uh -huh. Až pak vlastně ke konci soutěže jsme si sedli, co bude, tak to bylo, začalo to být aktuální a někdy v polovině června jsem vlastně odcestoval do Jakarty kdy jsme tam letěli společně s Martinem Hrdličkou, který vlastně mu, mi s tím pomáhal a ještě jeden, jeden uh, agent, který má na starosti tady vyložení tu úplně a tady tenhle uh, svět azijský, tak uh, jsme tam byli s Martinem a tam jsme se právě chystali na angažma, jak, jak uh, si říkal jako dostat tady k tomuhle, prostě bylo to zajímavý a i sám Martin byl překvapený, kam se vydáme, protože takováhle destinace není moc jako ideální na fotbal. Co si budeme, je to spíš takový dovolenkový, ale musím říct, že mi to samotného překvapilo. Aha a to, když říkáš dovolenkový, to porovnání jako s, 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 Evropou, s Českem, je tam teda, je tam hodně stupňů a je tam velká vlhkost. Ne? Jo, přesně, <laughs> je tam strašný vedro a vlhkost jako blázen. Člověk, když vyjde ven, tak je hned spocenej, vorosenej, takže jako dlouho mě trvalo, než jsem si na, tady tohle, na tyhle podmínky zvyknul, takže i, i, pro mě to bylo něco, já mám radši, když je podzim, trošku mít stupňů, a je to ideální, ale tohle je pro mě... Vlastně jako, libereck, liberecký led no, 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 přesně, to, přes nejlepší počasí tam je. Takže opravdu to bylo skvělé, ale tohle bylo úplně pro mě něco nového. Já jsem vůbec nečekal, do, nevěděl jsem do čeho jdu. Přiznám se, že to bylo, bylo úplně pro mě neznámý. Říkal jsem jako, jak fotbal, jak se tam může hrát, jaký na jaký úrovni to bude. Vůbec jsem ne, absolutně jako do neznáma krok, jako do, prostě jdeš, otevřeš dveře a nevíš, co za těma dveřma budeš, Takže bylo to opravdu zajímavé. No. no. úplně mi kradeš otázky, protože to jsou přesně otázky, na které se chci zeptat. A to, já jsem teda, jsem pročítal, tak vím, že, vím, že v té taky ten průběh tý stavění té ligy má nějaký vývoj. Tam prostě bylo nějakých spousta týmů, pak se to rozdělilo, pak do toho taky vláda zasáhla a tak dále. Jaká je výsledná teď vlastně výsledná podoba té první indonéské ligy tam? Ale je tam vlastně je tam 18 týmů, a hraješ vlastně dvoukolově dvou doma venku, si to rozdáš a, a na konci první, je, vlastně, který ten tým vyhraje, tak jde do předkola azijské ligy mistrů. Takže jenom mistr postupuje někam. Uh, by bylo řečeno, že my jsme skončili druzí a možná, že nějaký pohár by se měli hrát v rámci období podoby Evropské ligy nebo konferenční ligy, ale nevím, jaká je, jaká, je, jaká, je, jaká bude realita. Takže jako absolutně teďka netuším. Ale je tam 18 týmů. A co se týče fotbalu, to srovnání, jak, je, jak se tam hraje fotbal nebo nebo jak, se, jak k čemu to přiblížit? Ale jako... pro mě vlastně pro lidi, kteří to vůbec nevěděli jako pro mě, tak já jsem nechtěl vůbec ani mluvit předtím, když si mě někdo žádal o rozhovor, abych jako neříkal něco, co nevím. Už jsem si projel jsem si celou soutěží a některé týmy jsou dobrý to musím říct že, jako, že to není že to má kvalitu, některý týmy nejsou úplně špatní, někteří prostě horší, jo, tak jako nejhorší co je, se vším, co pro nás, pro ty cizince je, tak je vyrovnat se s počasím. Jo, a celkově s tou kulturou, mentalitou lidí, jo. je to prostě cestování náročný, jo, Do, co, docela poměrně často se na zápas letí. Jo, den před zápasem v období jako Evropské ligy, když si to vyzkoušíte před zápasem to hřiště, jak to vypadá město, pořád na hotelu, takže ono je to, to cestování a náročnosti s tím počasím, tak je to opravdu, není to jednoduché, a občas ty terény nejsou úplně optimální, tak jak by si člověk představoval. Prostě Evropa je tady v tomhle směru dál, ale myslím si, že zanedlouho to bude, ten azijský trh bude hodně atraktivní pro ty lidi z té Evropy, nebo pro celkově pro ty kluky, co tam jsou. Už teď tam jsou kluci z Jižní uh, Ameriky, i Afriky tam jsou, takže ten trh je tam opravdu tam, zajímavý. Už je tam lákají, tak jo, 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 způsobem. A jede se tam normálně uh, podzim, pod Jo, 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 je tam, takže je, takže, takže je, tam i zimní pauza nějaká? Je tam, bylo ne? tam, akorát my jsme to měli teďka opravdu, musím říct, že je jako trošku takový jako zvláštní tu sezonu, nebo zajímavou, si myslím. Když to na koustu začátku jsme začali hrát, všechno bylo, probíhalo v pohodě, já jsem vlastně pak Odletěl tady do Česka na otočku. Vracel jsem se a měli jsme hrát zápas a přišla prostě vlastně to, si myslím, že se to dostalo i sem nebo do celého světa. Byla tam taková obrovská tragédie, která prostě zapříčinila to, že se ten sport zastavil nebo celkově veškerý to je sport, to, stalo je, je, to se stalo v, tý, v tom malangu, v tý jak, se, jak se, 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 se tam bylo více než to mrtvých a zraněných a, a tak dále. Přesně koho, tak. Že vlastně jo, jo. To, to, byly, to, byly, to byly nějaký násilnosti a nějaká tlačenice a tam tak dále? No, no? Bylo, bylo, to tak, že prostě, co jsem se já dozvěděl, nebo od kluků, co nám říkali, prostě na stadionu, který je, prostě má nějakou kapacitu, tak tam bylo samozřejmě nad rámec lidí, že jo. Pak vypukly nějaký nepokoje, protože se hrálo nějaký derby, který ty týmy se moc nemají rádi. My tam máme taky, k tomu se taky dostanu. Ano. A musím říct, že tam pak policie vlastně prej začala házet taková zpráva, že začali střílet slzný plyn do davu, začala prostě panika a spousta lidí jo. se tam pošlapalo, bylo ušlapáno a i kluci, co mají kamarády v tom týmu, tak nám posílali videa a musím říct, že pokud to nevadí, tak to řeknu. Je to trošku, je, je, je mi to líto, bylo to fakt jako smutná událost. Vlastně kluci měli, i ty lidi měli v kabině a viděli, jak jako prostě umírali, by jako no, to opravdu třiž. jako nepříjemná situace, takže uh, ten sport se zastavil, uh, nehrálo se, my jsme měli hrát ráno, vlastně jsem se to dozvěděl, protože jsem se probudil, absolutně náš video, uh, videotechnik, který nám dělá prostě zápasy, tak jestli jsem v pořádku, protože jsme zrovna hráli u, nevím, na nepřátelský půdě, mm -hmm. derby, něco jako derby, když se hraje Sparta Slavie, no, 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 Jablonec no, no, Liberec. Ano, ano, a Takže to je prostě takhle to bylo, ale to je úplně jiný derby než tady. Jako to, se to se možná řeknu až v další části. Ale. Uh, takže jsme se dozvěděli tady tuhle tragédii. My jsme se sebrali, odjeli jsme z, z, z toho města, v, v policejním doprovodem samozřejmě, a vodili jsme zpátky do, do, do Jakarty. A teď nikdo nevěděl, co se bude dít. Takže jsme měli vlastně. Stalo se to v září a my jsme začali hrát až 9. nebo 10. prosince. Aha, Takže to byla taková dlouhá pauza a nikdo neviděl, co se bude dít, jako během Aha. toho myslel se, že se zruší soutěž, že se to přesune, že se to uh, bude posouvat nějak, že se bude dohrávat něco. Netr my jsme vlastně jenom trénovali, ale neviděli jsme, připravuješ se, ale nevíš na co. Vlastně obdoba covidu, když jsme byli ve Slávy, jsem si to zažil, akorát, že my jsme mohli trénovat, ale nevěděli jsme, kdy začneme. Uh, jestli jako de facto vůbec začneme, nebo nás rozpustí a vrajte se zpátky, odtud jste přišli. Takže jako nikdo fakt jako v ten moment nevěděl, co se bude dít. A dokážeš říct, o kolik lidí tam vlastně byla třeba překročená kapacita, jako, nebo jaký jsou tam kapacity těch stadionů? Ale to, v tom to, toho týmu z okolí okolností jsme tam hráli 14 dní dopředu, je to náš přátelený klub a bylo to už hodinu a půl před zápasem bylo vyprodáno, bylo tam 35 tisíc, takže jako ono, jako tam bylo jo. fakt jako blázinec. Takže možný, že tam bylo třeba o nějakých 3-4 tisíc. No možná víc, nebo, víc nebo, klidně. Já si myslím, že jo, že určitě tam bylo víc protože tohle je derby nějaký tam měli místní a nebo místní a prostě ten tým a a samozřejmě dali tam víc fanoušků než by měli a Prostě se stala takováhle tragédie. Bavili jsme se o té exotické destinaci, kde teď trávíš svou fotbalovou kariéru. Skončili jsme někde u toho derby. A to by mě docela zajímalo, jak tam je to teda vyhrocený, protože ukazoval si nám teď tady v té, v té pauzičce, jak vás dovážejí na, na ten zápas, a mm -hmm. že tam snad ani žádný hostující fanoušek nesmí na domácí zápas toho, toho soupeřova týmu. Jasně, takže vlastně první derby, který jsme měli mít, tak se nehrálo. To bylo prostě nám bylo zhruba zrušený skrz vlastně tu nepříjemnou událost, co se stala. Takže vlastně se to zastavilo a první derby, který jsem zažil, tak bylo až po novém roce, v lednu, kdy jsme dohrávali ještě zpětně kolo takže vlastně jsme se tam vydali vlastně do leteckou dopravou, protože jsme dohráli ještě v, jednom, v jiném městě, takže jsme říkali, že to foukneme při jednom a přiletíte na letiště, už na vás čeká policejní konvoj, jako když prostě přijde někdo důležitý a spousta policejních aut, motorek, lidí kolem toho, jo, prostě se zavře město, všude hlídají Policie hlídá všechny křižovatky důležitý, tak aby nás bezpečně dovezli potom na hotel. Vlastně jedete v obdobu, v období, kdy jako v barakudách, jedete v asi ve 12 a aut tam takhle velké jede, spousta motorek, všichni po ozbrojení tam jsou, že jo? takže my se cítíme jako v bezpečí samozřejmě, ale to derby začíná tehdy, až vlastně vyjedete z hotelu. Když se ne do těch obrovských aut a jedete, blížíte se k tomu stadionu, který je kousek za městem, 20, 20, minut jedete v tom autě, plus minus půl hodiny asi, dejme tomu, a blíž, jak se blížíte k tomu stadionu, tak už cítíte takovou tu ozovkách, tu nenávist toho týmu. Není to klasický derby, jako třeba, jak jsem tady říkal, jako li, uh, Sparta Slávie, že jo, nebo Liberec Jablonec, prostě to je něco jiného, tohle derby opravdu má to jako, bych to přirovnal trošku, je to ostřejší, je to nevraživost tam, ty města se nesnášej nebo ty fanoušci se hlavně nesnášejí vlastně hostující fanoušci to mají vstup zakázán na ten stadion a když jako po příchodu na hřiště vkročíte tak cítit z těch fanoušků jak vás nenáviděj, je to tam trošku cejtit už na tom hřišti ale myslím si, že na tom hřišti to jako dá se to zvládnout, není to úplně jako že by to bylo takový to že se jako nesnášíš se jako chceš vyhrát, ale není to úplně zákeřný, je to stále v dá se to, jo, jasně jsou tam zákroky, ale není to tak, jako, myslím si, že ty rozhodčí, co pískali ty derby, tak všechno to zvládli a bylo to, nebyl tam žádný problém, v tom bych neviděl, jo, tam je spíš problém v tom těch fanouškách, který vlastně vás nesnášejí a po zápase skončí zápas, pískne se, mažete do sprch, rychle sprchá, sednete zpátky do auta a jedete a pak někde vás vlastně vysadí a pokračujete domů, no, takže jako tak, nepříjemný to není. Tak to by asi nebylo nic pro Milana Fukala, který rád stráví v kabině po zápase poměrně dost času tím toho zdravím. Jak moc, když teď mignu teda od toho derby a tak, a ještě ale zůstaneme v té Indonésii, mm -hmm. jak moc vlastně jsou hráči jako Jusuf nebo, nebo Krmenčík, ještě tam je Honza Klíma, ne? Jako jo, jo, jo. Rankářu, tak Přesně. jak moc jsou jako pro tebe důležití, že jste tam, že jste tam v téhle partě, jste jako uzavřená parta nebo, nebo jak moc ti pomáhá, že tam máš takhle vlastně spoluhráče z Česka. Ale je, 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 pravda, že vlastně se to zrovna s do okolností takhle sešlo. Honza Klíma tam byl první jako trenér Golmanu, tak od něho jsme měli spoustu informací, nebo jsme se ho jak to vůbec vypadá, jaký je hřiště, jak se daleko dojíždí, nebo jak vypadá bydlení, co nás čeká, aby jsme měli takový aspoň trošku jako hrubý podhad, přehled, nějaký základní informace, co nás vůbec čeká, na co se připravit, co si dovíz, třeba, po případě, co chybí. Takže od něho ten nám dal prv informace a pak vlastně postupně jsme tam znajížděli Já jsem tam byl hned druhý Čech. Uh, Michal Krmečík vlastně přijel záhy po mně vlastně, takže s tím se tam byli a Jussi, ten přiletěl až jako poslední a musím říct, že jako je, je fajn, když člověk potká nebo narazí v týmu uh, česk, český kluky, jakou uh -huh. českou komunitu, tam máme jo, takovou tu naši srandu, kterou jako málo kdo prostě v cizině chápe. To, to chápu, a to, to chápu, a my jsme <laughs> si tam vlastně tak udělali, Jussi, uh, jsou vlastně taky umí česky. Jo, jo. jo měl nám, takže navíc jsem Zusem hrál ve Slávii, takže se známe dobře, s byl byl protihráč, takže teďka najednou jsme byli spoluhráči a vlastně, pardon, byl ve Slávii se mnou, takže akorát jsme spolu moc nehráli, jakože já jsem byl zraněný, ale byli bylo fajn, nebo je fajn, když vlastně se to takhle sejde, jo, že kluci si můžeme, s jsme si na hřišti rozuměli, česky nám někdo, když si řekne, co, budeme, co budeme dělat, jak uděláme, tak vám nikdo nerozumí, že jo, takže pro, pro, nás to bylo lepší a viděli jsme o sobě, takže to bylo fajn, na tréninky jsme jezdívali spolu, jo, takže myslím si, děti chodili společně i do školy, do školky a je, je dobrý, že když člověk má takhle tu českou jako komunitu v vozovkách, která tam je, že si může pak povykládat, řekne si něco česky, takže je to, je to příjemné, je to, je to takový i zpestření. Jak probíráte teda v téhle české komunitě, <laughs> protože že jo, samozřejmě je tam je velká vlhkost, je tam velký vedro a tak jako člověk se neodpustí občas jako by třeba při zápase si odplivnout, protože prostě hold jako by vlastně se zadejchanej, ale <laughs> já vlastně tomu Michalovi se to stalo a stalo se to i tomu Honzovi Klímovi, který snad dostal červenou kartu na, A jenom tak si jako by vlastně jako odpliv něco tam říkal samozřejmě česky, všichni známe Honzu Klímu, jaký je puďák, jako, ale on dostal nějaký roční distanci jako, že nemůže na lavičku. Nebo... Jo, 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 je pravda, že vlastně se to sešlo, v byl první, dostal trest, který jsme nikdo nečekali, zrovna to bylo. Já se trošku k tomu vrátím, protože my jsme byli zavřený nebo nehráli jsme a teď se to otevřelo, teď se mělo hrát, začalo se, že se začne hrát. Někdy ke konci prosince vlastně já jsem, byli jsme na dovolení, říkali jsme, už jsme objednávali letenky domů, poletíme domů, protože budou Vánoce, že jo, tak jsme říkali a v pátek, když jsme odletěli, tak ještě ten den mě zavolal trenér, že teda v neděli zpátky, co nejdřív se vrátit, čináme začali jsme hrát, budeme v Bublině, takže jsme se všichni vrátili, rodina mě odletěla, protože my jsme hráli v jiném městě, byli jsme zavřeni v takové Bublině, kdy během 17-16 dní jsme museli odehrát 8 šest zápasů, kdy jsme vlastně co, 3, co 4 dny hráli, museli jsme cestovat do toho, takže to bylo to, ale mohli jsme hrát, mohli se začít hrát, což všichni na to čekali, navíc bylo ještě mistrovství světa, takže všichni na to koukali, aspoň se dalo na, na něco koukat, takže no, pak se rozběhla ta liga naše a vlastně přišla taková nepříjemná událost, že vlastně Krmí dostal trest, který až pak někde v záběry ukazovali, co bylo. Já jsem to nevěděl, protože jsem na druhé straně hřiště, ale prostě nikdo nečekal, že dostane takový ten trest. Tak, tak já to jsem stavlo... Chtěl udělat úplně jako závažný. Jako ne, vlastně to, tomu ale stalo to není, smyslu, jako to není. tak jsem tak jako ne, to, on, prolítnul, on. že jsem zjistil, že Klímeš tam prostě dostal na rok distance, jako nedostat se jako na lavičku, protože prostě hold v nějakým inkriminovaném okamžiku jako hold jako vymouchnul, protože všichni ho známe, jaký je Pudák, jako, jo, jo, a, jo. jako víceméně víme taky, že to je jako fajn kluk, že, jo? že jako to tady... Ne, je, je musím říct, že lidský, že by se rozdal. Jo, vlastně přišlo to hned po vlastně zrovna tohle a bylo to zrovna v tom derby u nich, když jsme hráli. <laughs> jo, takhle. Jo, ještě jo, víc. co bylo přesně takhle, takže, ale neudělal nic strašného. Tak to mě úplně solo auto, ne, potom na vodě. Ne, ne, to mohl mít, mohl mít, jsme říkali, že mohl. Ne, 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 myslím si, že uh, to, co udělal, bylo moc, až moc nafouknutý. Jo. Nic, nic z toho takového. Jo, no, já jsem to takhle čet právě, jo, že jako by vlastně jako, e, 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 skončila nějaká ta jako E, e, diskuze tam a prostě normálně si jenom jako no. na zem, ale jako nafouklo se to vlastně, že to bylo, že to bylo takhle. No, na roční distance prostě poměrně dost taká no, jako, jako, no. jako, teďka jsme říkali, že vlastně po tom novém roce jsme se vrátili a říkal, že nesmí, tak to mrzelo, bylo vidět, že mu to je to trápí, je no. mi to líto, ale prostě teď já doufám, že uh, s vás s tím naloží a že nic hrozného zase tak neudělal. A myslím si, že mu to teďka prominou ten, ten zbytek, samozřejmě bude nějaký podmínce třeba, ale myslím, že to bude v pohodě. Uh, samozřejmě ty zápasy prožíval a víme všichni, jako kdo ho zná, tak víme, jak on to prožívá, jak Co on chce být jako, spravedlivý. Ano, ano, ano. Takže samozřejmě euforii tom, i smutek prostě bojí. No. Ale my jsme pak jako říkali, pak se začalo dařit, a jsme říkali, ten Honza, ještě, že tam na té tribuně, je, že máme. <laughs> Ty výsledky. Říkám Takhle zůstat tam ještě jo, chviličku, jo. Jo, jo. Ale samozřejmě pak tam šel i trenér, jsme měli, a to se asi dostaneme až později. Takže samozřejmě to mrzelo, že tam nemohl kolikrát s náma slavit. Protože po zápase ty oslavy, když se vyhraje, tak a jsou tam fanoušci, tak je to opravdu hezký. Je to takový tak, takový zážitek, je to něco navíc, co v Česku málo kdo třeba zažije. Takže z tohohle pohledu to a pak nemohl ani do té kabiny. Hned těsně po zápase musel počkat, až skončí tisková konference a v té prvé mohl do té kabiny. Takže on byl chudák na té tribuně, ale aspoň si to užíval s fanouškama, takže z tohohle pohledu to bylo dobrý se mnou je tu stále Ondra Kůdela. Povídáme si o fotbale, probrali jsme nějaké věci, probrali jsme teď Indonésii a teď ještě, abychom stihli trošičku vlastně tu tvoji českou stopu, tak já bych se zeptal jenom na to, jak vzpomínáš na mistrovství světa 20. roku 2007, protože na to já mám docela hezké vzpomínky, zrovna v souvislosti s českým rozhlasem. Myslím, že pan Vladimír Kroc mě od té doby nemá úplně jako v sympatii, protože jsem mu dvakrát skoro nepřišel na rozhovor kvůli vašim zápasům, který se Hráli jako v noci nebo kránu. Uh jak na to vzpomínáš, na ten tým, protože ten byl docela dobrý, udělali jste stříbro, jak, jak, na tohle vzpomínáš? Jo, tak jsou, jsou vzpomínky, zážitky, že jo, na to se nedá tak jako zapomenout, byl to docela poměrně, bych řekl, úspěch, co se no, nám povedlo. Velký úspěch, no. Jo, vlastně my jsme tam, když si pamatuju, my jsme tam výměný pobyt ještě před tím, před tím mistrovstvím, že kluci z Kanady přijeli k nám do Česka, pak my jsme si to prohodili, že jsme tam my byli o 14 dní dřív před tím mistrovstvím, aby jsme se aklimatizovali, což bylo jako myslím si v té době jako taková zvláštní věc, kdo to nepreferoval, když si to zdělal, tak maximálně hned tři, tři, dny dopředu, jsme byli 14 dní dopředu, a jsme se, a myslím si, že nám to jako fakt pomohlo. Mezi tím jsme měli samozřejmě nějaký přípravný zápasy, samozřejmě jsme uviděli i jako kus, kus, světa, byli jsme v kanadském dnu vlastně, celý, celý město Svota vyslavilo, což, jsme, což bylo skvělé, vodopád, vodopády jsme viděli, to bylo všechno před tím turnajem. A pak vlastně ten turnaj, když začal, takže jsme se přesunuli do Edmontonu a co si pamatuju, první zápas s Argentinou, poslední zápas s Argentinou, nikdo by to nečekal. Nikdo no nikdo, z... teda bylo jako, to krásný. Byly jako super, Skvělé zážitky, jo, nádherný zápasy, i ty zápasy měly opravdu jako... Některý zápas měli kvalitu a měli i příběh. Si myslím, třeba: uh, my jsme hráli poslední zápas ve skupině v Montrealu. Pak jsme letěli přes celou Kanadu uh, proti Japonsku hrát. Myslím, osmifinále to ano, bylo. Ano, tam se a... dával a penalty na jedna jo, a, a potom ještě vlastně v Rostelu se proměnil. Jo, jo, jo to, to, to bylo asi jsme t... dál. To byl příběh, vlastně, kdy, když to vlastně, si to pamatuješ, tak tam, tam si myslím, že se to udělal celý ten úspěch a tam se to zlomilo a díky tomu zápasu jsme došli, došli až vlastně do toho finále, protože tam jsme byli jednou nohu už v letadle, protože prodloužení tam uh -huh. mohl píského rozhodčí penal to nemusel, ale bylo to fakt jako, jako by to bylo včera si to pamatuju ty zápasy, protože já měl to štěstí, že jsem vlastně odehrál všechny zápasy. Na můj vkus myslím, že jsme měli skvělou partu, bylo to fakt jako, že si to sedlo, celkově i ten realizační tým a dělali to i výsledky, takže vlastně tím, že se vyhrávalo, postupovalo, tak to bylo umocněno i tím, že, tak, že jsme se semkli a musím říct, že předtím, než jsme začali hrát, tak po večeři jsme si sedli v jedné místnosti a Řekli jsme si, že prostě je to pro nás možná pro všechny takhle v tomhle uh, složení poslední jako sraz. Třeba uh, se někdy musíme někdy potkat, tak uvidíme, zkusíme všichni udělat pro to maximum a pak se uvidí, co se z toho, co z toho vůbec vznikne. To, ani ne, to, ani nevěděli, jak pro, prorocká slova to vlastně jsou, protože když si uvědomíme, že do seniorské reprezentaci si pak nakouknul až, až v roce 2019 v zápase proti Brazílii. Mm, a vlastně nějaký, jako řekněme, ty klubové úspěchy si zažil vlastně se, se, se Sláví uh, až ve chvíli, kdy si odcházel vlastně za realizačním týmem jako Indry Trpišovského právě ze Slovanu Liberec. Jasně. Po strašně dlouhé době, co si strávil v Mladé Boleslavi, vnímáš spojení s Indrou Trpišovským jako, jako zásadní? Ať už v tom jako Liberci nebo, nebo potom potažmo v té slavy? musím říct, že stoprocentně to tak je, protože s panem Trpišovským nebo vlastně s Indrou jsme, myslím si, že máme nějaký vztah už před tím, než jsem odcházel z Malé Boleslavy do Liberce, tak jsme se Scház, potkali vlastně a oslovilo mě to jeho jednání, komunikace, i ten směr, kam on, jako, jakou má vizi, takže tam nebylo o čem, myslím si, že ne, oni nevěděli, jestli vůbec budu, já jsem byl rozhodný hned, že tam jdu a myslím si, že jsem udělal jenom dobře, že jsem tam šel, protože v Liberci uh, jsem byl jsem tam rok a bylo to naprosto skvělý, protože jsem měl úžasný lidi kolem sebe, uh, město skvělý, lidi, fanoušci nás hnali, podporovali, takže, a to neříkám, že jsi tady ty, ale prostě si to takhle sedlo a fakt musím říct, že uh, ten ta liberecká kabina nebo celkově ten uh, sport v Liberci má kouzlo a je to fakt jako pro mě, to bylo krok úplně skvělý a jsem za to rád. No a tak jestli to slyší Kulda, který teď slavil 50 let, <laughs> jo, jo, jo. setkali jsme se tam a říkali jsme tam je hráčů, člověče, uh, co ti přišli pogratulovat snad <laughs> skoro <laughs> z celý ligy tady jako, protože se stará, u nás to tak jako je, uh, jak... Uh, jak slávě je Praha? Jak, jak, jak tenhle ten úspěch? Protože vlastně nějakým způsobem mám pocit, že jsi byl docela stěžení postavou. Myslíš? No já, my nevím. No. Jdeme, že jo. Jako, asi že vlastně jo, jako možná s, to nechám. S, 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 s Davidem Morkou, ne? Nebo kou... Jo, tak z začátku, když jsem přišel, asi spousta lidí říkalo, proč tam vůbec jde nějaký kůdela nebo něco. No, v tomhle duchu si myslím, že si to dokázali představit. A já jsem byl rád, že jsem tam že jsem dostal tuhle příležitost vlastně. Uh, šel jsem skal se svým kamarádem, co jsme bydleli pak na pokoji s Ondro vlastně de facto jsme byli nerozlučná dvojka. Bydeli jsme spolu, trávili jsme víc času spolu jako s rodinou, takže a navíc i na říši to jsme si sedli lidsky, takže to, i herně to bylo super. Uh, Já jsem rád za to, že jsem šel do té slávy a že jsem měl štěstí, že vlastně jsme měli takovýhle úspěchy, že se nás to dotklo, ale bylo to podloženou prací, měli jsme skvělý spoluhráč že jsem měl a, ten tým byl opravdu dobrý a ty úspěchy, co se udělali. Tak Zážitek tý... zahrát si Ligu mistrů s eh, Interem, Barcelonou, Dortmundem? Jo, jo, správně? No, oh. na Barceloně 0-0 jsme hráli do té doby a se si říkal, co, není možný, jako a my jsme tam se remizovali Já se říkal hlavně před zápasem jedete v autobuse a lidi vás žehnají říkal jsem si, tyjo, to je, to je, no, tam je kaplička, ještě před zápasem jsme se tam Já vím, že tam je tak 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 <laughs> jak jsem říkám, já jsem křesťan, tak jak říkám, že jste se šel pomodlit, ale celkově já se modlím i normálně před zápasem, ale bylo to prostě zážitky neskutečný, obrovský, spoustu zápasů, zážitků, co se dokázalo, když byl covid, tak použiju slova, vlastně Indra to i říkal, koukali jsme na Last Dance Jordana a on říká, vlastně pravý šampiony tehdy, až vyhraješ třikrát po sobě. A nám se to fakt jako povedlo. My jsme to měli i v hlavě cíl, uh, nikdy jsme to neříkali a když jsme to vyhráli třikrát po sobě, tak jsme říkali, tak je to fakt jako skvělý a úspěch a možná až později si všichni uvědomí, co se nám vlastně v té slávě podařilo. A já jsem měl to štěstí, že jsem u toho mohl být. No to jsou krásná slova, já myslím, že jelikož nám nezbývá čas, jako tak si zakončil náš rozhovor těma nejlepšíma slovama. Já tě přeju do uh, budoucna, do tvé kariéry uh, v Indonésii a vůbec v životě, ať se ti daří, ať si zdrav. A ať máš rodinu, ať jste všichni zdraví. A moc ti děkuji za dnešní návštěvu v, tady v pořadu na place. Vím toho času bylo málo, asi bychom napovídali toho víc, ale, ale prostě hol je to takhle omezený. Moc ti děkuju za návštěvu a moc ti děkuju za dres i tričko, které jsme přinesli. Děkuji. Já taky děkuji za pozvání. Samozřejmě těch zážitků a všeho kolem bych asi mohl vykládat trošku díl, ale já jsem vděčný, že jsem dostal tohle pozvání a moc jsem si to užil. Takže moc děkuju a snad se ještě někdy brzy uvidíme zase. Děkuji. Thank oh. okay. you.